Luginshaus. Dobrý den, ahoj! Hezký dobrý večer, dámy a pánové, milí prachatičtí spoluobčané. Již jste dnes prožili, si myslím, zajímavý den, zakončený těmito strašidly z Raunachtu, z našeho partnerského města, z Waldkirchenu. Já věřím, že se vám ten den líbil, je trošičku jiný, snažili jsme se obměnit trošičku ty naše tradice v tom adventu, a tak dneska to bylo spíš v takovém staročeském duchu, kdy jsme se snažili pozvat sem nějaké stánky a nějaké soubory, které tady přes den tancovaly. Já věřím, že se vám to líbilo a že taková ta malá obměna může být k duhu. Víte, že waldkirchenští raunachti nám sem jezdí jenom jednou za dva roky, aby nám nezevšednili, a takhle to budeme střídat i dál. Takže já teď předám slovo milému hostovi, jimž je místostarosta města Waldkirchen, který by vás chtěl také pozdravit, a vám všem přeju hezký zbytek večera a samozřejmě krásný zbytek adventu a krásné Vánoce. Děkuji, na shledanou.